Já. Můžeme ti položit 30 otázek? Můžete, ale teď už to bude jenom 29. Kdo jsi? Anna Glesnerová. Kde jsme? V Mahenově divadle, neboli v Maheních. Kolik hodin sem obvykle přicházíš? Před zkouškou hodinu takže v 9 hodin a před představením podle toho, kolik času zabere líčení, česání, oblíkání a tak podobně. Většinou okolo 5. 6. hodiny. A kdy odcházíš? No, po zkoušce a po představení mezi 22. hodinou večerní a 5. hodinou ranní. Jak dlouho jsi členkou Činohy? A teď to byly 3 roky, teď je to moje 4. sezóna. Co byla tvoje první role v LDB? Lukrécie v inscenaci Lhář. Kolik tvých postav umře na scéně? Tak asi pojďme pod jevištěm. Kolik postav umře na scéně? Judita, Ofélie, Sylvie, takže 3. V tuhle sezónu z mě ještě nikdo neumřel. Jaké je tvoje nejoblíbenější roční období? Zima? Jaro. Tvá silná stránka? Rozhodnost. Jsi Ne, jo, rozhodnost. Jsi vůdčí typ, nebo se spíš podřizuješ? Vždycky vedu já. Počkejte, kam jdete? Počkejte na mě. Čím začíná tvůj den? Probuzením. Co děláš těsně před spaním? Zavřu oči a dělám, že spím, abych opravdu usnula. Co ti nesmí chybět v tašce? Zipy. Ono to z tašky potom padá. Co nikdy nechceš, aby se změnilo? Můj věk. Soudíš lidi? Jenom podle obalu. Jakými slovy bys popsala sama sebe? Adjektivy. Jaké je tvoje oblíbené místo? Moje oblíbené místo je tady takhle pod kolenem. Tady ta jamka. Co ti jde dobře? Rozhovory. Bez jaké věci bys nemohla žít? Bez vody. Jaká zkušenost tě nejvíc posílila? Návštěva posilovny. Kdo je podle tebe největší herec? Největší? Asi Aťka Janoušková. Co dělá v divadle dramaturg? Dohlíží na věty, aby aby to bylo smysl dělalo. Co je největší divadelní paradox? Když režisér tvrdí, že jediný, kdo má pravdu, je maminka. Jaká kniha tě nejvíce zasáhla? Jo, jaká kniha? Tahle. Mělo by se hrát od 7 nebo od 8? Od 8. Ono je vždycky příjemnější hrát pro sudý počet diváků. Co si na jevišti nemůžeš dovolit? Zlatý zuby a hypotéku. Máš piercing? Mám. Piercing mám tady dole. V krabičce. Co je největší divadelní mýtus? Že není malých rolí. Co bys nám chtěla říct závěrem? Ať sledujete naše sociální sítě, kde se postupně budou objevovat videa, ve kterých budu odkrývat různý zákoutí, mahinky, divadla Reduta i Janáčkova divadla. Prostě místa, kam se normálně divák nedostane.